Zdravím všechny, kteří jste se dnes rozhodli strávit čas dopoledne s námi. Doufám, že to bude dopoledne příjemné. Co nás tady v dnešní hodin, takřka, nebo téměř hodince čeká? Nejprve bychom vás rádi seznámili vůbec s naší školou, s filozofií, proč naše škola byla založena. Také vás rádi seznámit se svým učitelským sborem, ukážeme vám, jak učíme, jak jsme učili v době, kdy byla prezenční výuka na školách zakázána. Také se podíváme na reportáž Polaru. A na závěr bych vám ještě chtěla říct, že máte možnost s námi komunikovat prostřednictvím chatu a pokládat nám dotazy, na které později odpovíme. A protože dnes vás budu provázet já, seznamte se tedy se mnou v kratičkém videu. Takto tu chodím každé ráno, už 15 let. Doba se mění, ale já to tu mám ráda pořád stejně. Když jsme naše gymnázium zakládali, chtěli jsme vybudovat školu kvalitní, pohodovou a především úplně jinou. Takovou, do které budou studenti chodit rádi a bude je bavit. Takovou, která je dokáže dobře připravit do života, dokáže u nich objevit a rozvíjet jejich potenciál. Školu, která učí v souladu s moderními trendy a kde individuální přístup není jenom frází. A nyní, po letech, se s uspokojením dívám na to, co všechno se podařilo. I když vlastně důležitější je to, co mám zatím jenom v představách a co teprve přijde. Tak buďte u toho s námi. Tak, jsem ráda, že zůstáváte s námi a chtěla bych vám nejprve říct pár informací o našem gymnáziu. Gymnázium Edukanec za dobu své existence vydobylo pevné místo mezi nejlepšími gymnázií v regionu. Spousta studentů k nám dojíždí z poměrně velké dálky a tady bych chtěla říct, že tak jako za dobrou prací se v dnešní době vyplatí obětovat kousíček cesty navíc za dobrým vzděláním. V čem jsme tedy tak výjimeční? Mimo jiné bych určitě zmínila výborné sociální klima. Jsme školou rodinou a z tohoto důvodu máme možnost žákovi opravdu individuálně věnovat. Jsme přesvědčeni, že vedle předávání vědomostí, znalostí a kompetencí žáků je velmi důležité také u žáků objevit jejich talent, jejich potenciál, každý jsme talentovaní na něco jiného, a tento dále rozvíjet. Samozřejmostí u nás je masivní zapojení IT techniky do výuky. Pojďme trošičku zazpomínat s pamětníky na počátky naší školy, kdy jsme byli v podstatě první síť škol v republice, která začala vyučovat na notebookích. Toto nám tedy zůstalo až do dnešní doby. Stále využíváme notebooky ve výuce, ale k tomu jsme postupem času přidali například také mobilní telefony, ve kterých mají žáci spoustu výukových aplikací, jejichž možnosti ve výuce jsou opravdu v podstatě velmi velké. Posuneme-li se v čase kousíček dál, do dnešních dnů, tak jsme právě, je to čerstvé, uvedli do provozu tripanely, což jsou velkoplošné LCD monitory, a tyto nám jaksi umožňují výukové možnosti, které dříve, o kterých se nám dříve ani nezdalo. Ostatně to si potom ukážeme. A další možnosti využití IT prostředků nebo nějakých virtuálních online aplikací a podobně je také to, že využíváme ve výuce Google Suite. Nástroje Google Suite nám umožní žákům například ukládat do jejich virtuální třídy studijní materiály, různé odkazy, videa, také v rámci individualizace výuky pro studenty, kteří se o výuku zajímají trošičku hlouběji. Ukládáme těmto studentům materiály s rozšířením učiva. Toto
nám umožnilo mimo jiné, i toto nám umožnilo v době zavření prezenční výuky ve školách, okamžitý přechod na distanční výuku. Zde bych ale chtěla zdůraznit, že u nás to byla interaktivní online výuka. Podtrhla bych slovo interaktivní, protože to nebylo jen pouhé zasílání domácích úkolů nebo samostatných prací, ale vyučující prostřednictvím nástroje Google Meet ze žáky v reálném čase komunikovali, pracovali společně na sdílených dokumentech či žákům sdíleli tabuly. Všechno, co se v takové hodině vytvořilo, tak posléze bylo žákům umístěno, uloženo a opustěno opět do virtuální třídy. Tady bych ale ještě se zastavila. Technika samozřejmě je důležitá, ale musíme ji umět využívat. Naprosto nejdůležitějším činitelem je učitel, který umí tuto techniku hodně využít. Technika sama o sobě určitě není samospásná. A proto tedy klademe obrovský důraz na kvalitu pedagogického sboru a tento činitel je ve výuce opravdu rozhodující. Pojďte se podívat, jak jsme učili online v době jarní koronakrize. Podívejme se na video televize Polar. Školní lavice jsou od středy 11. března kvůli nebezpečí koronavirové nákazy prázdné. Zavřeny jsou základní, střední i vysoké školy. Děti dostávají úkoly prostřednictvím internetu. Učitelé píšou SMSky nebo e-maily rodičům. Na některých školách pak probíhá výuka online, podobně jako videokonference ve firmách. Výuka, jak vidíte na obrazovce, u nás probíhá přes služby Google Suite. Toto je přímo služba Google Meet, přes kterou vedeme se žáky videohovory. Ta výuka je interaktivní. Samozřejmě je tam učitel, kterého všichni žáci vidí. Mohou si navzájem sdílet obrazovku, mohou se spolu navzájem komunikovat, ať už tou vizuální nebo zvukovou formou. Takže bitte vergessen Sie nicht die Geschichte mir schicken bis heutige Mitternacht. Výuka tak probíhá prakticky stejně, jako by byli studenti s učitelem ve třídě. Všichni se připojí ve stejný okamžik podle rozvrhu. Hodina začíná tím, že se učitel zkontroluje docházku. Musím teda říct, že jak učitelé, tak žáci se na to vrhli opravdu s velkým nadšením. Bylo to pro ně samozřejmě něco nového, o to bylo lepší, takže účast máme velkou. Samozřejmě potýkali jsme se zpočátku s určitými problémy technického rázu, poněvadž jsme na tento způsob výuky najeli prakticky i hned. Bylo to takové dost spontánní i ze strany jak nás, tak i těch žáků. Najeli jsme na to okamžitě po zavření škol. Tak vzhledem k tomuto způsobu výuky, který jsme zvolili a na který jsme najeli už v podstatě ve čtvrtek, tak jsme všichni spokojení. Studenti máme velmi kladné ohlasy od studentů, máme velmi kladné ohlasy od rodičů a velice nás potěšilo, že kantoři konstatují, že ta výuka je překvapivě velmi efektivní. Velmi efektivní, studenti spolupracují, soustředí se na práci, jsme velmi spokojeni. Jsou každý sám, jsou v domácím prostředí a myslím si, že i tak teď hovoříme tou jejich řečí. Oni jsou prostě zvyklí pracovat přes sociální sítě, je to jejich prostředí, jsou jako ryba ve vodě. Myslím, že to bude pokračovat určitě zdárně. Držíme si palce. Říká někomu něco slovo hematokrit? Vzpomínáte si? Ano. No, tak aspoň, že tak. Takže je to hematokrit. Dobrý, jdeme dál. To byste už měli zvládnout. Krvinka, červená krvinka. Výborně, Karin, přesně tak. Je to červená krvinka. Dobré, pokračujeme další. Kdo zodpovídá za imunitu? Live výuky se tak dennodenně účastní téměř všichni studenti. Někteří ani nevylezou z postele, což jim vyhovuje. Otevřte do toho sdíleného dokumentu a já vám hned řeknu, na čem budete pracovat. Takže... funkce cévní soustavy, jaké máme typy cévních soustav u živočichů. Ano. Kde je ten sdílený soubor? To je to filogeneze cévní soustavy? Ano, to je ten word, jak kdyby dolů.
ten čtvrtý. Docházka je výborná, prakticky 100%. Máme tady samozřejmě i nějaké sportovce, kteří třeba mají tréninky, takže ti potom zase mají veškeré materiály zpřístupněny na Google Classroom, což je systém, který už používáme další dobu standardně, a i právě díky tomu, že na tento způsob výuky jsme byli zvyklí, tak jsme byli schopni i tak rychle najet na tu výuku pomocí videokonferencí. Gymnázium má i virtuální učebny, které jsou vytvořeny pro každý předmět zvlášť. Slouží nejen pro domácí přípravu, ale i pro opakování nebo pro plnění různých úkolů. Nyní dovolte, abych vám představila paní jednatelku sítě škol EDUKANET, doktorku Veroniku Malatovou-Bartošovou. Veroniko, posíláme pozdrav do Prahy. Ahoj, zdravím všechny v Ostravě. My si tykáme, já bych u toho zůstala, když dovolíš. Určitě. Veroniko, pojďme trochu do historie sítě našich škol. S jakými vizemi a jaké poslání jste měli na mysli, když jste sítě škol zakládali? Co vlastně EDUKANET znamená pro naše rodiče, studenty? Dobře, když se podívám trochu do historie, tak bych řekla, že pro mě EDUKANET znamená školu, kterou jsme dělali vlastně pro naše děti. To znamená, my jsme do toho šli s tím, že chceme trošičku něco změnit a hodně toho dělat jinak. A netýkalo se to až tak tedy obsahu toho vzdělávání, ale spíše té formy. To znamená, když jsme tenkrát seděli a vlastně dávali dohromady ty naše hodnoty, tak to byla úžasná práce, která nás neuvěřitelně motivovala. A já jsem ráda, že vlastně dnes celé té sítě našich škol se k těm naplňování těch našich vizí opravdu velmi rychle blížíme. Že ta meta už je na dosah a vlastně, že se stále, že můžeme dokázat, že ty hodnoty, které jsme před 15 lety nastavili, jako je třeba důvěra, komunikace a podobně, takže jsou dodnes platné. Že se nám daří vlastně vybudovat takové rodinné školy, do kterých rodiče s důvěrou dávají své děti a žáci nebo studenti jsou partnery těch učitelů na cestě toho vzdělávání. Že vlastně to není tak, že ten učitel je takový ten kantor, mentor, který hledá, kde co žák neumí, ale že ten učitel u nás té síti škol je spíše coach, který doprovází toho studenta a hledají společně tu cestu studentovou k tomu úspěchu. Nás určitě těší všechny, že to, co jsme si na začátku předevzali, tak se nám daří naplňovat, ale nicméně vývoj se nelze zastavit a my dále přemýšlíme a máme v hlavě ještě spoustu a spoustu dalších plánů. Já bych se teď zaměřila na trošku na parketu hodnocení. Paní doktorka Bartošová je odbornicí na formativní hodnocení a já bych ráda, kdyby nám vysvětlila nebo přiblížila, co to vlastně formativní hodnocení je a proč je pro žáky tak přínosné. Já musím říct, že mě trošku trápí, že to formativní hodnocení je poslední dobou velmi často používáno, ale vlastně je používáno v takovém tom smyslu, že vlastně formativní hodnocení je slovní hodnocení. A s tím já teda musím hrubě nesouhlasit. Formativní hodnocení je komplexní způsob hodnocení, který nám vlastně umožňuje sledovat pokrok toho daného žáka nebo studenta. Jo? To znamená, já vám to vysvětlím na takové příkladu. Mám třeba žáka, který k nám přichází a vlastně na nějaké té stupní úrovni, kdybychom se podívali na nějakou osu a řekli bychom, že A je úplně nulové znalosti, schopnosti a tak dále. Pak budeme abecedně pokračovat a F-ko jsou třeba v uvozovkách, F-ko je nějaká meta. Tak, teď ten čas přijde a my s ním musíme sednout a řekneme si, co vlastně pro něj to F-ko znamená, čeho by chtěl dosáhnout v životě, čemu se chce věnovat. Jo? A podle toho nastavujeme ty kroky. A máme třeba žáka, který k nám přijde na úrovni A a
my ho potom zhodnotíme, on se zhodnotí také sám. To je velmi důležitá část toho formativního hodnocení. A řekneme si společně, fajn, teď jsi někdy na úrovni C, výborně, super práce. A potom mám žáka, který nám může přijít z úrovni B, stupní, a dostane se také na to C. A my řekneme, je to dobré, ale pojď si říct, nechtěl bych si ještě dosáhnout něčeho víc, nechtěl bych si se zlepšit, a kde se chceš zlepšit, proč se chceš zlepšit. A ve své podstatě my pomáháme u toho žáka rozvinout to nejdůležitější pro jeho vývoj, a to je ta vnitřní motivace. A to si myslím, že nám to formativní hodnocení umožňuje. A vlastně ono umožňuje důležitou věc. Ono nám dovoluje srovnávat toho žáka pouze s ním samým. A nesrovnává žáky mezi sebou, což je strašně důležité. Každý jsme jiný a já musím říct, že já prosazuji vždy názor, že každé z dětí má nadání. A je úkol toho učitele, toho průvodce po té cestě vzdělávání, to nadání spolu s tím dítětem objevit. A potom rozvíjet to, co mu jde. A mě extrémně vadí, že vlastně v současnosti stále ještě se setkáváme s tím, že někteří učitelé jsou schopni vlastně hledat na těch dětech chyby. A to si myslím, že není ta správná cesta v dnešní době. Jsme v jiné době, prostě nechceme hledat chyby, chceme prostě hledat to, v čem jsou ty děti dobré. A to si myslím, že se nám sítí Edukanet, ať je to tedy ostravská škola, brněnská, českobudějovická nebo pražská, že se nám to daří. Vy v Praze to formální hodnocení vedle klasického využíváte již několik let. Můžeš nám říct, jak na něj reagují rodiče a studenti? Já si myslím, že zpočátku je to samozřejmě pro rodiče něco naprosto nového i pro ty studenty. To znamená, musí se s nimi hodně na toto téma hovořit a vysvětlit jim, co to má vlastně zakladit a co to má přinést. Protože při tom formativním hodnocení my mnohdy opouštíme opravdu zcela známky. Pro nás nejsou důležité. Jo? Pro nás je důležitý ten pokrok toho studenta. A ten pokrok samozřejmě ale my můžeme monitorovat oběma směry. To není jenom takové, aby si někdo řekl, že jakoby je to jakási parta sluníčkářů, kteří hledají to pozitivní a prostě dobré a nějakým způsobem nepřipravují ty děti na tvrdou dobu a na dobu konkurence. Ne. Ten pokrok může být samozřejmě na chvíli zastavený a nezákonný. A my to všechno můžeme ale zmonitorovat a sednout si s tím ptákem, jeho rodičky a zamyslet se nad tím, proč k tomu došlo a hledat řešení, jo, a nějaké jiné cesty. A já musím říct, že v okamžiku, kdy to ty rodiče pochopili, tak se jim to začalo neuvěřitelně líbit. A dnes třeba je naprosto běžné, že ve čtvrtletí si rodič sedne vlastně s tím dítětem a probírá spolu to formativní hodnocení krok po kroku z jednotlivých předmětů, ale i mezi předmětových vztahů, chování, pak jako zkoumáme to hodnocení spolu s tím rodičem, s tím žákem, které napsal tam po sobě. A mnohdy jsou rodiče překvapení, jaké myšlenky to dítě napadají a jak krásně je po určitém čase schopno to dítě formulovat, co mu pomůže na té cestě. Jo? Takže myslím, začátky byly složité, nebudu říkat, že ne, ale je to úžasný nástroj. My děkujeme za rozhovor, posíláme tedy ještě jednou pozdraví do Prahy i do našich ostatních poboček, tedy do Českých Budějovic, do Brna a přejeme krásný zbytek víkendu. Vám také, mějte se moc hezky v Ostravě, krásnou adventní neděli zítra, nashledanou. Vám také, nashledanou. My bychom nyní jsme vám podali alespoň základní informace o naší škole a teď bychom vás chtěli rádi pozvat na virtuální prohlídku našich prostor, ale ještě předtím vás ještě upozorním, že můžete s námi chatovat, zasílat nám dotazy na adresu ostrava@edukanet.cz.
buenos días. Me llamo Cinti Lorona y soy profesora de español e inglés en el Instituto de Educación en Ostrava. Si te gustan las lenguas o quieres aprender a hablar español, puedes hacerlo en el canal. Good morning, everyone. My name is Elisa Kaiserva and I'm English teacher at this school. And I'm looking forward to meeting you in person. Nyní už znáte trošku naši školu, viděli jste také naše interiéry a zároveň jste se seznámili s paní profesorkou Lucí Kiarovou, která u nás učí angličtinu a španělštinu, a také s paní profesorkou Denisou Kaiserovou, která rovněž učí angličtinu a španělštinu. Budeme se tedy logicky věnovat jazykovému vzdělávání. Gymnázium Edukanet se profiluje jako gymnázium s rozšířenou výukou jazyku. Lucko, mohla byste nám vysvětlit, v čem spočívá ono rozšíření výuky? Dobrý den, pěkné sobotní dopoledne všem. Rozšířená výuka cizích jazyků spočívá především v časové dotaci. Studenti napříč ročníky, to znamená od 1. do 4. ročníku, mají časovou dotaci jazyku 4 vyučovací hodiny týdně. A to nejenom anglického jazyka, ale také druhých cizích jazyků, což si myslím, že je poměrně nadstandardní. A co se týče anglického jazyka, studenti 3. a 4. ročníku mají navíc 2 vyučovací hodiny týdně anglické konverzace s rodilým mluvčím, takže dohromady 6 hodin týdně. Takže na jazyky se u nás klade velký důraz, kromě rozšířené časové dotace, se daří zvyšovat jazykové kompetence žáků také prostřednictvím zařazovaných metod, používaných nástrojů a postupů. Můžete nám říci, jak to děláte, aby naši studenti byli opravdu jazykově dobře vybaveni? Určitě. V hodinách jazyků se opíráme o jazykové učebnice, které slouží studentům jako takový základní studijní materiál, protože vždycky je dobré mít knihu v ruce. Nicméně není to jediný nástroj, se kterým pracujeme, ve skutečnosti je jich celá řada. Především bych zmínila různé online zdroje, konkrétně tedy interaktivní cvičení nebo interaktivní videa, ve kterých studenti během videa plní různé úkoly spojené s porozuměním, toho, co tam slyší, vidí, s gramatikou, slovní zásobou a podobně. Dále v hodinách využíváme velké množství kvízů nebo například různé jazykové aplikace. Také bych zmínila určitě práci s autentickými materiály. Mám tím na mysli různé novinové články, úryvky z knih, videa, úryvky ze seriálu, filmu. Myslím si, že je velmi vhodné to zařazovat, protože na studenty to působí motivačně. Přece jenom jsou to materiály, které nejsou primárně určeny jako výukový zdroj pro studenty jazyka. Je to spíše pro oddělené mluvčí, takže myslím, že studenti určitě mají radost z toho, když těmto věcem porozumí a motivuje to zase se posouvat v tom jazyku někam dál. Pojďme se tady podívat na video, jak to u nás ve výuce vypadá. Richtig, weiter. Wie geht's dein Mantel? Schlaf. Aber nur oft. Korto. Nein. So, du hast umgegangen. Speaking about it.
školy jsou v průběhu výuky připravování na složení mezinárodního jazykového certifikátu. Já bych chtěla kolegyni, aby nám vysvětlila, proč je dobré mít mezinárodní jazykový certifikát při vstupu do dalšího studijního života, ať už na našich nebo zahraničních univerzitách, a posledně také při vstupu do toho života pracovního. Pokud student získá certifikát během střední školy, vidím tedy pro ně do budoucího života výhodu především ve dvou oblastech. Jak už jste zmínila, tak jedná se o oblast pracovní. Pokud student bude v budoucnu chtít nastoupit do firmy, kde je angličtina, potažmo jiný jazyk vyžadován, myslím si, že to, že má mezinárodní jazykový certifikát, pro něho bude určitě výhodou a je možné, že dostane přednost třeba před jinými kandidáty. Ta druhá oblast je tedy studijní. Studenti mnohdy neví, kam budou v budoucnu směřovat a je možné, že na konci studia se rozhodnou, že by chtěli studovat na zahraniční univerzitě, případně absolvovat nějakou studijní stáž v zahraničí. A i v těchto situacích jim určitě certifikát pomůže. Myslím si, že i v některých, co se týče některých těch stáží, tak dokonce certifikát je i podmínkou. Žáci chodí ze základních škol různě jazykově vybavení. Toto je způsobeno buď rozdílnou dotací hodinovou, tedy na základních školách, ale také to může být způsobeno různým nastavením výukových cílů. U jednotlivých žáků někteří se vzdělávají jazykově ještě i mimo školu. Jak si s tímto poradíte? Mohu potvrdit, že studenti, kteří k nám přicházejí, mají různou jazykovou úroveň. My se s tím snažíme pracovat tak, že v úvodu studia je rozdělujeme do skupin podle jejich úrovně. Myslím si, že je to vhodné především z toho důvodu, aby se studenti mohli dále individuálně posouvat, aby u každého docházelo k tomu posunu, a kdyby byli smíšení, mohlo by docházet k tomu, že by se někteří studenti by byli třeba bržděni, zatímco jiní by takzvaně nestíhali těm ostatním. Takže to je první věc, kterou děláme, a následně, pokud i v rámci té skupiny dojde k nějakému prohloubení těch rozdílů, tak se snažíme se studenty i individuálně pracovat, zadávat jim individuálně práci navíc, nebo jak už jsme mluvili o certifikátech, tak je připravovat na tyto certifikáty. Děkujeme za odpověď a my se posledně budeme věnovat tedy přírodním vědám. Ještě než se dostaneme k přírodním vědám, budeme se věnovat otázkám a odpovědím. A já, protože jsem tu sama, tak odložím na chviličku roušku, ať na mě dobře vidíte a zejména ať mě dobře slyšíte. Pojďme se podívat, na co se ptáte. Tak, mám tady dotaz. Rodiče často vyjíždějí do zahraničí a pokud odjedu s nimi, budu se moct nějak účastnit výuky? Samozřejmě. Já už jsem o tom mluvila, u nás existují jednak virtuální učebny, ve kterých studenti naleznou veškeré materiály, které potřebují k výuce. Naleznou tam zápisy, různé odkazy, videa a podobně. To znamená, že žák, který například z rodičí je aktuálně v zahraničí, může sledovat výuku s námi. Není problémem potkat se, obrazně řečeno, s vyučujícím prostřednictvím Google Meet a vyučujícího požádat o konzultaci. Toto určitě u nás není problém. Můžu si v průběhu studia volit semináře z předmětu, které mě zajímají. Samozřejmě, protože opět chceme výuku co nejvíce individualizovat, tak naši studenti v prvních dvou ročnících dostanou, klademe důraz na takový všeobecný základ, kde se snažíme rozkrýt individuální talent a potenciál studenta. A poté v tom třetím ročníku už se masivně dělíme do seminářů tak, aby studenti se mohli soustředit na svoji budoucí profesní dráhu. Jsem sportovec, budu moct chodit na tréninky.
Ano, budete moc chodit na tréninky a opět se dostáváme k našim virtuálním možnostem. Samozřejmě, pokud budete na tréninku, nic nezameškáte, je možné opět individuálně konzultovat s vyučujícím a využívat také tedy Google Classroom. Máte jídelnu a s tím souvisí dotaz, který jsme měli včera v živém vysílání, jestli máme bufet. Ano, máme jídelnu a máme i bufet. Jídelna je asi 70 až 100 metrů od naší školy a bufet máme také, dá se říci. Vy se nyní díváte na krásné prostory našeho relax klubu, které slouží studentům právě k těmto účelům. Studenti zde mají možnost pojíst, někteří, kteří nechodí do jídelny, nosí si krabičky, ať už jsou to sportovci nebo někdo, kdo drží nějakou dietu. Mohou si zde tedy donést oběd sebou, mohou si ho ohřát v mikrovlnné troubě, mají k dispozici také myčku, mají k dispozici ledničku, nádobí. Takže o jídlo je postaráno, hlady u nás určitě nebudete. Tak, podívám se ještě dál. Budu dojíždět, v kolik hodin začíná a končí výuka. Tak, u nás se přizpůsobujeme životnímu rytmu našich studentů a jejich rodičů, takže výuka začíná 8.40. Je tedy trošičku později, než jste klasicky zvyklí. Toto přizpůsobujeme možnostem rodičů i studentů, kteří, jak už jsem jednou zmínila, dojíždějí mnohdy opravdu zdaleka, a nebo je rodiče vozí cestou do práce. Co se týká konce výuky, je to výborná otázka, protože mohlo by se zdát, že tím, že začínáme později, také později skončíme. Není tomu tak, na rozdíl od větších škol, kde toto není obvykle technicky možné. U nás nemáme žádné volné hodiny, tedy ve škole netrávíte žádný čas navíc, který jaksi efektivně nejste schopni strávit. Končíme tedy standardně ve 3 hodiny, pátky jsou ještě kratší, tam končíme v 1 hodinu. A čas na otázky už nám vypršel, podívejme se tedy dál a přejdeme k přírodním vědám. Jako každé gymnázium, tak i to naše dává všeobecné vzdělání také v oblasti přírodních věd. Mnozí naši žáci odcházejí na lékařské obory či obory příbuzné, a tudíž i v této oblasti se snažíme, aby pro žáky výuka byla atraktivní, efektivní, a zapojujeme samozřejmě informační technologie do výuky rovněž zde. Asi nejzajímavější je využití programu Corint, je to 3D program, tento program využíváme asi 3 roky a skýtá nám plejádu různých předmětů, je to od biologie, chemie, po astronomii například. Takže žáci mohou využívat 3D aplikací, to znamená, že různé přírodní objekty mohou vidět v 3D perspektivě, a nejen to, mohou si tedy tyto objekty odnímat jejich části, nebo naopak přidávat, mohou si je otáčet, a tímto se výuka stává pro studenta nejenom atraktivnější, ale také samozřejmě výukově i ten efekt je daleko větší, protože student má možnost si vše prohlédnout ze všech stran. Také si může spustit různé animace a podívat se, jak orgány například v těle působí. Pojďme si tedy představit paní profesorku Natálii Adamusovou, která u nás učí biologii a chemii, a paní profesorku Bérovou, vyučující fyziky. Dobrý den, jmenuji se Natálie Adamusová a hledám něco pěkného a zajímavého do hodiny biologie. Dobrý den, jmenuji se Simona Bérová a na gymnáziu EduCanet učím předmět fyzika. Už od dětství mě zajímala astronomie, proto jsem se rozhodla pro studium astrofyziky a momentálně pokračuji v navazujícím oboru počítačová fyzika.
Zajímám se o kosmologii, tedy o vznik a vývoj vesmíru a doufám, že vás studenty výuka fyziky zaujme a budu se na vás těšit v novém školním roce. Dobrý den, jmenuji se Simona Bérová a učím fyziku. Po mojí pravici je kolegyně Natálie Adamusová, která učí biologii. A ve výuce často využíváme nástroj Corin, který nám umožňuje zobrazení spoustu zajímavostí z oboru. Samozřejmě se snažíme zapojovat do výuky i cizí jazyky a Corin nám nabízí i vícejazyčné zobrazení. My si ukážeme. Tak, to vidíme i v angličtině, i v češtině. Tak a teď si ukážeme něco, co Corin nabízí. Dobrý den. V mých hodinách se snažím o to, aby studenti nedostali jenom teoretické vědomosti, ale aby měli šanci to probírané učivo vidět i vizuálně. A teď bych vám ráda ukázala ukázku z učiva třetího ročníku a tím je cévní soustava. A zde máme ukázku srdce, kde můžeme krom jednotlivých částí, jako jsou komory, nebo síně, nebo hezky znázorněnou aortu, vidět i to, jak to srdce pracuje. A zrovna tady v téhle animaci vidíme pravidelné rytmické vztahy cípa těch chlopní. Tady máme trojcípou, tady dvoucípou chlopeň, které vlastně brání květnému toku krve. A krom toho ještě máme šanci vidět i to, jak nám krev tím srdce proudí. A zrovna tady vidíme červeně okysličenou krev a modrou okysličenou. Takže je úplně skvělé, že studenti mají šanci vidět opravdu reálně, jak to naše srdíčko funguje a stejně tak pracují i mezipředmětové vztahy. Já bych vám ráda ukázala model atomu, který vlastně se probírá nejen ve fyzice, ale třeba v chemii. Tak tady můžeme vidět několik modelů atomů, jak probíhal jejich vývoj, jak se jednotlivé částice objevovaly. Toto je slavný Rutherfordův model atomů, který... Tak tohle je slavný Thomsonův model atomů. Tomu se někdy taky říká pudinkovi, protože připomíná pudink a jednotlivé částice v tom pudinku jsou rozinky. Potom přišel Rutherfordův model atomu, kde už máme jádro atomu a kolem jádra atomu obíhají jednotlivé částice, takže se nazývá i také planetární model. A Bohrův model atomu, který také připomíná planetární model atomu, ale elektrony, které obíhají kolem jádra, už můžou přeskakovat z jedné energetické hladiny na druhou. A v poslední řadě je kvantově mechanický model atomu, kde my už nemůžeme přesně zjistit, kde se jednotlivé částice nacházejí, takže se nacházejí takzvané kvantové mlze a můžeme spočítat pouze pravděpodobnost, kde se ty jednotlivé elektrony nacházejí. Tento model atomu kvantově mechanický byl vypočítán ze slavné Schrödingerovy rovnice. A tak, jak se vyvíjely modely atomu, vyvíjí se nám i Corin. Přesně tak. Corin se neustále inovuje a aktualizuje a vlastně už na jaře zde přibyly informace o respiračním onemocnění COVID-19, které momentálně hodně trápí lidi nejenom v Česku, ale i v světě. A vlastně my máme tady příležitost vidět tenhle vír, jak ho vypadá. Když se to takhle otočím, tak můžeme vidět jeho kapsidu, teda jeho obal, který, jak vidíte, hodně připomíná virus chřipky. A uvnitř toho obalu je schovaná nukleová kyselina, která vlastně tvoří takovéto gro toho viru. Vlastně my bychom chtěli ale vyzvednout, že Corin nabízí i mnohem větší a rozměrnější prostory, jako jenom mikroorganismy. Tak já bych vám chtěla ukázat slavné Keplerovy zákony. Keplerovy zákony se probírají už v prvním ročníku u nás na gymnáziu.
A my vidíme tady vlastně, jak planeta obíhá kolem Slunce a vidíme z prvního Keplerova zákonu, že obíhá po eliptické dráze, stejně jako ostatní planety. Johannes Kepler to spočítal už v 17. století, kdy mu napomohli měření Tycha de Brahe, který byl sice vynikající pozorovatel, ale Kepler byl určitě lepším matematikem. A vidíme tady elipsu, ve které v ohnisku se nachází naše Slunce. A u druhého Keplerova zákona tady vidíme, že když se Země pohybuje po elipse, tak vidíme, že obsahy ploch, které jsou dané průvodičem, jsou vždycky za danou dobu naprosto stejné. A taková malinká otázka do pranice, na které místě má Země léto, jestli tady nebo tady. Kdo odhadl, že léto je tady, tak je to správná odpověď, protože kde se nachází Země u Slunce, nezáleží na změně počasí, ale léto a zimu nám určuje sklon naší planety. Tady můžeme vidět, jak obíhá kolem Slunce. Vidíme, že Slunce je velmi aktivní, nám nejbližší hvězda, která nám dodává sluneční svit a důležitou energii pro život. Musíme však říct, že v hodinách přírodních věd nepoužíváme pouze Corinth, ale využíváme nabídku různých aplikací, interaktivních pracovních listů nebo cizojazyčných videí, ale nejdůležitější pro nás je provádění teorie do praxe a proto realizujeme praktické cvičení, které se snažíme dělat moderně. Snažíme se laboratorní práce provádět nejen klasicky, ale snažíme se tam dopasovávat i moderní technologie, software a vlastně výpočetní techniku, třeba při zpracování různých grafů. A to je od nás vše s kolegyní a moc děkujeme za pozornost, přejeme hezký víkend a budeme se těšit příštím roce. Na shledanou. Tak na škole se mi velmi líbí přátelský přístup učitelů k nám a taky moderní vzhled. Na naší škole se mi líbí, že se můžeme učit přes počítače formou Google Classroom, kde nám učitelé posílají každý den věci, které děláme v hodině, každý pátek nám tam píšou, co jsme celý týden dělali a co příští týden budeme psát a komunikace s učiteli je tak o dost lehčí. Tak mně se nejvíc na této škole líbí to, že si můžeme společně s ostatními žáky zajít dolů do relax klubu, kde si můžeme o přestávce popovídat a případně si koupit nějakou svačinku. Je to tady super, určitě sem jdete, jsou tady moc vstřícní učitelé. A spousta zábavy. A učení. Jo, určitě. Jmenuji se David Bout a jsem učitelem informatiky. Přes 15 let se pohybuji v IT oboru, takže nějaké zkušenosti mám. A v osobním životě jsem osvětlovačem kapel na festivalech. Nyní bych vám chtěla představit pana profesora Davida Blahuta, který u nás vyučuje informatiku. Když se řekne informatika, dnes obor tolik skloňovaný, tolik moderní, tolik preferovaný, určitě v dnešní době informatika ano, a u nás informatika v rozšířené verzi. Ano, u nás na gymnáziu v rozšířené verzi je běžné, že na gymnáziích je hodinová dotace na informatiku zhruba 1 hodinu, a to ještě ne ve všech ročnících. U nás na gymnáziu máme 2hodinovou dotaci a v podstatě ve všech ročnících. Já bych problematiku informatiky rozdělila do 2 takových skupin. Jednak bychom si mohli popovídat o tom kancelářském balíku, který určitě je nutné zvládat studenty, alespoň na tedy běžné uživatelské úrovni.
Tak, samozřejmě výuku máme takovou tu běžnou, to znamená kancelářskou výuku, kde se seznámují studenti s kompletním balíkem, tak aby byli schopni pracovat a uplatnit se běžně v praxi. U nás je to rozšířeno navíc v tom, že máme nebo připravujeme studenty na takzvané certifikáty ECDL, což jsou vlastně evropské certifikáty, dalo by se říct počítačové gramotnosti. A dneska už ty certifikáty jsou dokonce stavěné na celosvětovou úrovni, takže se někdy je možné setkat se zkratkou ICDL. No a ty certifikáty mají určitě významnou roli například v dalším uplatnění, protože dneska firmy nechtějí dělat testy ze studenty, kteří přijdou žádat o místo a je to vlastně zdržování. Takže vlastně, když se student prokáže certifikátem ECDL, že zvládá vlastně tu běžnou počítačovou gramotnost, tak má samozřejmě jednodušší příjem do zaměstnání. Některé firmy to dokonce vyžadují a dokonce dneska i na vysokých školách, některé vysoké školy v některých oborech, ne samozřejmě v těch informatických, ale v běžných oborech je o tom, že když má student certifikát na ECDL, tak v podstatě má prominutou nebo uplatněnou zkoušku z informatiky. V rámci informatiky dále studenti procházejí takzvanou výukou základů mediálních dovedností. Dnes je naprosto nezbytné, aby každý uměl, dejme tomu, sestříhat video, zprostředkovat například takový přenos, který tady děláme dnes my. Učíme se něco takového u nás? Učíme se něco takového. Máme náplň, kde se vlastně zabýváme mediální výukou. To znamená, je tam práce se zvukem, je tam práce s videem. V podstatě jste viděli některé příspěvky žáků, kteří vlastně se natočili s sami studenti, se stříhali, zpracovali. No, mimo to máme i výuku takzvané psání všemi deseti, která samozřejmě taky pomáhá v dalším prostředí, kdy žáci je samozřejmě rychlejší psat umět všemi deseti, než ťukat jedním prstem. A pojďme na neméně důležité základy programování. Proč by dnes také každý student měl ze střední školy vyjít s tím, že ovládá alespoň základy programování nebo alespoň její principy, nebo rozumí principům? My si můžeme ukázat tady na ukázce vlastně, proč by měl vůbec programování. Dneska se jedná takzvané o nepřímo programování, že by byli z gymnázia vyšli studenti programátoři, ale jedná se o takzvané informatické myšlení, kdy v podstatě s tou informatikou se potkáváme dnes a denně. Když to třeba přizpůsobím na běžný život, tak v podstatě i ukládání jogurtu do ledničky je v podstatě nějaké sortování podle datumu třídění, takže člověk nad tím jako kdyby přemýšlí. Takže je to nějaké informatické myšlení, no a tady si můžeme ukázat na robotu, protože máme ve výuce i využívání robotu. Je to robot vlastně Lego Mindstorm, který vlastně jsme schopni ovládat pomocí tabletu a tam se seznamují za žáci vlastně nebo studenti s tím, že vlastně robot jede, to znamená musím ho rozjet, další úvaha je, nechci ale pořadit, to znamená pojďme si ukázat, že má nějaké různé senzory, čídla, takže když máme tady jednoduchou obrazovku, nevím, jestli je krásně vidět, kdy máme jednoduchou obrazovku a pomocí jednoduchých bloků jsme schopni vlastně ukázat, že tedy komu si třeba řekneme, tenhle robot prostě pojede na nějakou dobu, na nějakou rychlost. A když to spustíme, tak v podstatě on klasicky se rozjede. Tak, měl by se rozjet a... A je tam dneska velká zima, tak nám zamrzlo. A je tam asi velká zima. Takže chvíličku. Já bych zatím ještě vysvětlila, možná, že tady nám vznikl takový prostor na vysvětlenou. My jsme, také se na to, tedy jste se ptali v našich dotazech, my jsme Všeobecné gymnázium, tudíž vás připravíme na jakoukoliv vysokou školu. Zejména ti, kteří míří na práva, na lékařské fakulty a podobně, tak je pro ně gymnázium samozřejmě velmi vhodné, ale ptáte se tedy, proč s rozšířenou výukou jazyku a IT.
v dnešní době, kromě své profese, je velmi důležité, aby byl každý dobře, velmi dobře jazykově vybaven a také, aby měl základní znalosti z oblasti informatiky. A to protože informatika nás obklopuje a bude nás obklopovat čím dál tím více. Jsme tedy na začátku období, jak se říká, tedy průmyslové revoluce 4.0 a robotika bude, já bych řekla, vládnout téměř všemu. Takže určitě, proto je to dobré. Určitě dneska v podstatě tady toto je zdárný příklad, protože na tomhle principu, kdy vlastně robot jede a dotkne se nějakého čidla nebo vykonává nějaké činla. Tady máme čidlo dotykové, tady máme čidlo vlastně ultrazvukové na měření vzdálenosti, tak v podstatě byla chyba spojení, takže teď, když vlastně jednou všechno tam pustíme, tak vlastně robot jede a jede tak dlouho, dokud nenarazí na nějakou překážku, to znamená zastaví se. Takže podobným způsobem samozřejmě jsou potom rozšířované úlohy, kdy vlastně žáci mají na úkol dobře, ale co kdybychom chtěli, aby se ten robot otočil, zkontroloval nějaké vzdálenosti a tak dále. Takže to je právě rozšířená, musí vlastně v programu nacházet svoje místa, kam vložit, jak vložit a tak dále. Já vám děkuji za rozhovor a budeme se těšit někdy příště u nás ve škole přímo na hodině informatiky. Budeme se těšit příští rok. Akce? Doufám, že se nám v naší škole líbilo. Přijďte se podívat také osobně, budeme rádi, pokud nám to situace dovolí. Já bych se ještě zabrousila na chviličku, na pár minut k otázkám a odpovědím. Velmi často se zde objevovaly otázky na přípravné kurzy. My samozřejmě přípravné kurzy pořádáme jako každý rok. Trošičku u nás je speciálně možné to, že například při jarním zákazu prezenční výuky jsme okamžitě reagovali a i přípravné kurzy jsme převedli do interaktivní online podoby. Takže u nás žáci o nic nepřišli a mohli dále pokračovat v přípravě na přijímací zkoušky. Já bych se pomalu za chvilku s vámi rozloučila, podívejme se tedy ještě na kratičké video a ještě pak zůstaňte s námi, ještě nám neodcházejte. Prhelpni se. Tak prhelpni se. Co to je prhelpni? Thank you.
trochu, jenom o dva body. Bylo a také, že se uvidíme co nejdříve naživo u nás ve škole. Já bych chtěla pozvat své kolegy, je nás tu dnes méně, než bylo včera, protože někteří se právě aktuálně věnují rodičům, kteří přišli podívat se na nás tady zde do školy. Takže pojďme trošku do prostě. Tak já tady půjdu na kraj. Úplně mimo záběr. Tak já půjdu tady. Tak a protože se příliš nevidíme a slyšíme se sice možná dobře, ale nevidíme se, tak bychom vám chtěli zamávat a popřát krásné svátky a mnoho štěstí do nového roku.